Politická kampaň. Maovým cílem bylo, aby rudé gardy čínské mládeže svrhly starý řád, která ovlivnila miliony lidských osudů. Vyhrožoval jí smrti, pokud se jako manželka zrádce nerozvede. Jedno z nejtemnějších období čínské historie. Rudá garda řekla, že jsem nezaujala správný postoj. Ve výjimečném dokumentu začíná mi docházet, jak moc tě máma ovlivnila a jak se to odrazilo v tom, když si vychovávala mě. Přežila jsem kulturní revoluci. V úterý ve 20 hodin na CS History.